Takže Shalom everybody, jak vidíte podle obrázku, Watchmeni v prodloužené verzi. Jedná se o dánskou verzi tady, ale je prakticky identická se všemi ostatníma, které takhle na blůčku vyšly. Americký má, myslím, na obrázku na shopech namalovaný tady nahoře modrý pruh, ale většinou je to jenom rohu J-cardu, což potom trošičku kompozičně to kazí, protože ten nápis je hodně posunutý tady doprava nebo teda dolů. Známý logo filmu, hřbetík celkem nevinný, vzadu taky taková profláklost, nic extra, hodně moc písmenek. Takhle je to pak barevně rozdělený, pokud načíhneme dovnitř, tak opět vidíme ten známý artwork, který je použitý skoro všude. Teď to určitě z toho nedostanu, jo, dostanu, paráda. Takže tady jsou všechny strážci. Otevřený mazlík potom vypadá takhle. Je to takový minimalistický, ale myslím si, že je taková povinnost pro fandy mít aspoň jeden plech Watchmenů doma. Takže tohle je jeden z nich. Jinak potom ta sestavička většinou vždycky vychází hrozně podobně, buď je to nabušená verzička z Ultimate Cutu, kde je úplně všechno, anebo to prostě vychází takový oholený dvoudiskový, ať dívko nebo blůčko, kde ty bonusy nejsou nic moc, je tam pár nějakých featuretů, ale nedozvíte se nic extra, nebo takhle dozvíte se to spoustu okrajových věcí, ale nic, co by vás nějak posadilo na prdel, pokud nejste nějaký hardcore fandové. Takže tyhle edice jsou spíš takový zklamání. Zase jenom třeba na amerických verzích je maximum movie mod. To tady taky nenajdete. Takže to je jeden z mnoha disků strážců